Ahoj, jmenuji se Petr Bordovský a v obci Tichá uprostřed Beskyt trénuju nejstarší olympijský sport zápas. Jsem byl zápasník, jak jsem byl mladý, trénoval jsem a jak mi bylo 19 let, trenér mě nominoval, ať si udělám trenérský kurz, já jsem do toho šel. Dlouhou dobu jsem mu asistoval a v roce 2014 už to můj trenér chtěl pověsit na hřebík to trénování a musel jsem se rozhodnout, zda budu dál pokračovat, ale srdíčko mi nedalo, takže chtěl jsem pokračovat dále. Nebylo to vždycky jednoduché, ale teď už vím, že to stálo za to, jak poznám dobrý trénink, že děti přijdou, poděkujou, jsou zničené, ale jsou šťastné. Na trénování dětí mi baví pozorovat jejich neustálý růst a progres. My vlastně bereme do oddílu každého. Jo, je mi jedno, jestli je nějaký obezní, nebo je méně pohybově nadaný, takže jdou všichni k nám do oddílu. Jakože jezdíme po celé České republice více jak 25 turnajů za celý rok. Chci, aby jsme to využili smysluplně, tak třeba zůstaneme o den déle, navštívíme akvapark nebo si projdeme město. S těma dětma si večer povídám, vím, co je trápí, z čeho mají radost, co by v životě chtěli dosáhnout. Dále mám radost z toho, že se nám podařilo vybudovat takovou skvělou komunitu, zápasnickou rodinu. Mám spoustu rodičů, kteří mi pomáhají, jak s trénováním, tak s vedením toho klubu. Já si myslím, že i pro ty děti je to super sport do budoucna, protože trénujeme tady základy atletiky, gymnastiky, silovou průpravu, rychlost. Takže i když ty děti třeba nebudou vrcholoví sportovci, tak je to perfektní průprava pro život.